V roce 2013 vzpomínáme významné výročí založení Ochotnického divadla v Brandýse. Rok po založení spolku zpěváckého v prosinci roku 1862 se hned následujícího roku, tedy před 150 lety, naplno rozjela i činnost ochotníků. Byla tak založena tradice, jež trvala dlouhá desetiletí s malými přestávkami vlastně až do 80. let minulého století. Poslechněte si, jak na zlatá herecká léta vzpomínají pamětnice Soňa Musilová, Helena Jandourková a Jaroslava Měsíčková. Říkám, jo, u tebe umím chytat nápovědu. Tak jedině s touhle podmínkou. Říká, fajn. No tak na zkoušky jsem chodila, říká, to máš zpestření před zkouškami. A pak byla generálka, já vylezu na leviště, nic nevím, že jo. Koukám na Oldu do napovědní bundy a holka se na mě usmává. Čest práci, princezno. To čumíš, vidí? No jo. Ještě byl se mnou nápovědní bundu světová, no, že jo. To byly spolky teda v nápovědě. No, nápovědě, ano, ano. A on říká, že ho neodvedu za flašku vína, jo. Tak jsme se vsadili a říkala, šara jar na mě. A já ukazovala, no, odešel. Vyhrála jsem. Ten se nechal na vařené nudli. No. Si myslím, že to chce si vzpomenout na ochotnickou herečku Jarmilu Meznarovou, která patřila k vynikajícím herečkám. A v celém tom souboru se traduje nebo se vzpomíná právě na tragickou událost, kdy se hrála soutěžní hra Polnočná omša od Petra Karvaše a hrálo se Poličce jako soutěžní představení. A Jarmila s námi, když odjížděla, už se necítila až tak v dobré kondici, takže tam celkem jako opravdu jí nebylo až tak dobře, že se volal i lékař, aby jí uvolnil hlasivky, nebo prostě špatně se jí hovořilo. Ale dohrála, představení bylo oceněné, ale musela odjet už jako dřív domů, než byla ta komise a hodnocení. A pak teda nastal ten tragický okamžik, kdy vlastně druhý den po tom představení jsme se dověděli, že v nemocnici skonala a bylo to pro nás, pro všechny neskutečná rána, protože opravdu to byl někdo, to byla herečka. Pak to asi je Lenka Vrátová. No, Lenka Vrátová, no a teďka ta její dcera, to je to tež. No, to je strašně podobná, no, čili tak, no, řekla, že to je Lenka Vrátová. No, je podobná, no, strašně je podobná, že je tak podobná, že jsem říkala, Ježíš, a tohle to není Dita, to nemůže být Dita, to je Lenka. No, no, to je Lenka, no. Vůli paruka, narazil to na mě. A pojďme říkal, to budeš krásná, drž. Měli jsme určit nějaký titul, který dáme jako k tomu výročí. Ano. A já říkám, no ono by to chtělo nějakou českou hru, bylo by to pěkný a navrhla jsem teda, poněvadž už taky jsem trošku kalkulovala s tím, že tam je Káča, že bych si ji mohla zahrát a můj muž byl jako režisér, tak říkám, uděláme hrátky s čertem. Každý říká, Ježíš, to už každý zná, bylo to sfilmovaný a Beck tam hrál toho kabáta a to už na to by lidi nešli. Nakonec se nedalo nic jiného, nikdo na nic nepřišel, tak se dávali hrátky s čertem, že jo. No ale co se pak dělo, to bylo něco hroznýho, jo, protože fakticky ty hrátky pak měly takovou odezvu, že prostě přišli lidi, děkovali za výborné herecké výkony, za vůbec za tu inscenaci, že jsme na to přišli a prostě jako...
ty herecké výkony taky, že to bylo něco úžasného. Měli jsme 3 představení a bylo narváno. No. Čili ta, to bylo opravdu úspěšný teda. No. To jako, jako Káča vždycky, a my jsme měli se Soňou, Soňa jako Dišperanda, já jako Káča, jsme měli jediný cíl a zájem, prostě sehnat ženichy. A nám to nešlo prostě. Tak nám chlapi radili, no musíte trošku tak, prostě ty ženský to neumíte, no tak nás naváděli, jak sehnat chlapi, no tak se nám to pak podařilo, jenže jsme šáhli špatně, protože jsme šáhli mezi ty, mezi ty pekelníky. Jak jsme vás již informovali, během prázdnin proběhla plánovaná rekonstrukce mostu přes Tichou Orlici. Provoz byl na více než měsíc zcela přerušen a pro pěší byla vybudována provizorní lávka. Oprava byla naštěstí dokončena včas a začátkem září byl již most opět zprovozněn. Podařilo se tak vyhnout komplikacím s dopravou žáků do školy. Thank you.
na konťáku už tady taky hráli, jmenujou se Street of Dreams. A kdo tady byl předtím a bylo to takový poklidný, tak teď už se to přitvrdí. Ono to i souvisí s tím, že když hrajou někde Street of Dreams a jsou malé plakáty, tak je někdo zkracuje jenom pod zkratkou SOD. A pod tou zkratkou SOD si můžete představit chemické prvky. S jako síra, to je ten oheň v těch mladých klucích. O, to je kyslík, ten to podporuje. A D, ten prvek, to je delirium. Takže ještě jednou, ahoj, my jsme Street of Brandýské mámení na začátku září patří každý rok k vyvrcholení kulturní sezóny v Brandýse nad Orlicí. Ani 12. ročník, konaný od 6. do 8. září, v tomto směru nesklamal. Začal v pátek výstavou obrazů pod názvem Já nejsem já, kde malíři Polách, Sedliský nebo Šmíd představují expozici úspěšně cestující Evropou. Po večerním koncertě dívčí kapely Zuby nechty se náměstí Údery bubeníků rozezněla socha Lukáše Richtajna Stopa času, aby připomněla 10 let od jejího nezapomenutelného odhalení.
okamžitě jsme se rozdělili na dvě poloviny. Jedni, co touží po zázracích, a jiní, co raději průběh. Že, paní? Už! Ne, já vím, že řeknete ještě větší trhan, ale mohl by to být Bajaja. A v tom mohl by to být je síla divadla. Já nejsem Bajaja, ale mohl bych být. Třeba tady tohleto. Řeknete si, co to má za vehikl. A já zde dám dřevěnou, upozorňuji dřevěnou hlavu koně a vy si řeknete, mohl by to být kůň. Koníčku, koníčku, co to má znamenat, kde to jsem? To je skála, nejdi dovnitř. Moment, koníčku, já nepolezu do cizí skály. Jsem v cizí zemi a nevím, co mám dělat, polez mi! Dobrá. Sobota byla ve znamení dětské dílny na náměstí, divadla teátru Víti Marčíka pro děti i pro dospělé, výstavy koláží Miroslava Hubtycha ve sklípku, ale hlavně ve znamení hudby z podia na náměstí. Jamchestra, Houpací koně, Schodiště a Zrní jsou jména kapel, které se od odpoledne do noci střídali před početným publikem. Kouzelný závěr celého mámení připravili pořadatelé ze spolku Brandýs ve světě na neděli večer, hlavně pro děti. Noční bloudění labyrintem, spojeným s překvapením i s odměnou. Celé mámení bylo jako vždy důstojným připomenutím pobytu velkého pedagoga a teologa Jana Amose Komenského v našem městě. Na začátku července nás zaskočila nepříjemná zpráva, že naše řady opustil náhle v pouhých 67 letech člen zastupitelstva města pan Josef Vondrka. Zastupitelem byl déle jak 20 let v různých funkcích, od člena komisí po předsedu finančního výboru. Potřeby města, i choť samosprávy dobře znal, měl jasné názory na to, co je potřeba teď a co potom. Sloužilo mu ke cti, že vždy vystupoval politicky neutrálně, přísně ve prospěch obce, spravedlivého přístupu ke každému a s maximální znalostí legislativy. Josef Vondrka byl aktivně zapojen nejen do řízení města, ale byl členem dalších spolků a organizací přes Sokola, přes Spartak až po odbor přátel SK Slavia Brandýse, jehož byl zakládajícím členem a dlouholetým předsedou. Odešel člověk, který mohl a určitě chtěl ještě mnohé vykonat. Nikdy nestál o pochvaly a uznání, o to víc si dnes zaslouží poslední. Josefe, díky. Celou záležitost bereme velmi sportovně a říkáme, že není důležité se zúčastnit, ale je důležité zvítězit, a to hlavně nad Spartou. Tohle nemůže být pěkný pohled. Naši. Máme každý jinou? Nebo se poznáme? Tak.
Vítám diváky brandýského videoúčastníků na 26. turnaji. Já bych si přál a přeji to i vám, abyste bojovali fair play, abyste se dobře připravili na nadcházející sezónu. Slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Slibuji. Jestli se Jarda jako slávista narodil, to nevím. Ale že odešel z tohoto světa do slávistického nebe, jeli jaké jako slávista, to vím určitě. A jak se jede? To máš puštěný? Ano. Jede se zatím skvěle, akorát teď těsná koša. Takže už mi to zase chtělo rumeček. Ještě několik poznámek, asi dvě. Měli bychom udělat společné foto v pravou chvíli. To za prvé. Za druhé, jsme tady v sídlišti uprostřed. Čili když budeme trošku hluční, nemělo by to vadit, ať si to Petr Tomášek na radnici pak nějak srovná. Počka má řád. A všecko to je zásluhou, nebojím se to říct, jednoho jediného člověka. Já si myslím, že dneska je nejvhodnější čas, abychom si řekli a poděkovali mu za to všecko, co pro odbočku dělá. Vím, že je skromný, vím, že si nepotrpí na žádné medaile a na žádná vyzdvihování jmenovitě, ale přesto vám vše, jménem vás všech chci Pepikovi upřímně poděkovat za ta dlouhá léta, co odbočku vede, a přeji si, aby ji vedl co nejdéle na té úrovni, na jaké jsme. Všichni víme, že kdyby ji vedl kdokoliv z nás jiný, tak ta úroveň spadne dolů. Prostě nikdo z nás nedokáže být takovým přirozeným tahounem a takovou přirozenou autoritou, jako je Pepík. Takže Pepík, děkuji. Sedmnáctého května vyjel z Brandýsa již po 11. cyklistický peloton. Cílem Cyclogracensis byla tentokrát Olešnice v Orlických horách, kde byl připraven kulturní program, sportovní soutěže, občerstvení i nocleh. Začátkem prázdnin byla také dokončena oprava kostelních schodů. Výběrové řízení vyhrál pan Vrbata z Pardubic a náklady na opravu z větší části pokryla dotace Ministerstva kultury. Nyní nezbývá než doufat, že práce budou pokračovat a dojde i k úpravě blízkého okolí kostela. A 26. října proběhly předčasné parlamentní volby.
Výsledky z Brandýsa i celé republiky si můžete nyní připomenout.